Takže čaute, môj milý Sevas, môj Felas. Som rád, že sa tu zase stretávame pri tejto výnimočnej hre z roku 2004. Minulý čas som mala 8 minút, lebo som nemal zapnuté stopky a trošku som stresoval. Čau, Janošek, ne? A tak som stresoval. Nemám batierku, fuck off, man. Okay. Novinka po zemi. To mohli pozametať. Čo? No. Zapálime si svetielko. Dobre, tu dole, tu bude veľký kult hákového kríža. Alebo nie. No, toto sa neľúbi, počkaj, toto budem musieť zrýchliť asi. Preskočím to. Kokos, som to nevidel. A teraz som spadne debil. Dobre, super. Teraz čo tam? Dobre hovorím. To je dobre ťažké toto. A ak som to náhodou nemal spraviť a tam sa vôbec nič nenachádza a ja tam preskočím a výrobca napíše, že čo ste to spravili, veď to sa ani nedá. Tak budem šťastný. Počkať. Čo teraz? Preskočím to. Musel by som to preskočiť niekým, tak mám sa ani strbať, nezviem proste. To nevolá čo. Sme to tak vyzerám. A však vyskúšame čo, keď zomriem. A prežil to! A ne, prežil to. Čo to? Ukončiť hru alebo nejaký reštarta? Nie. LMB nahrať hru. Čo vám povedal, že neviem. Je nahrať hru. Niekde také zrodné. Čeština. Očekaj. Dobre si čo. Čo budeš trocháčiť? Like a boss. Like a Lara Croft. Čakaj, skús. No. Kde sa dalo tak? No. Hodiť. Keby som preutekal, skočil na to. Wow, to bolo také trápne. Dobre, ja teraz to asi tam, keď to nespravím, tak to proste také. Tak, sme to zas vlastne stačilo preskočiť sem, čo úplne sa mi stalo nemožné, ale však stáva sa, je lepšie vedíme. Že? No, to preskoč, prosím ťa. Tak, no, pekne vidíte, som hneď, že ja ťa. No nič, no, tak som šikovnejší, si mysleli asi. Dúfam, že v pohode už, lebo tuto sa zabijem. No, to je nezobralo mi to. Dobré, takže Zčkom sa tiež dá pridať. Dobre vedieť, bro. No tam to beží na 20 pixelov, lebo tak som to pekné, tak som to nastavil. No sa bojím, že ožije. Aký škaredý ksicht má, fuj, geci. To nemám spraviť nič, vyskúšam bylo.
Kedy neskačeš? Už jsem to zobral, jak je to pěkné. Tak někam tím troška tady mojom. A jako to je všecko, čo tu mám spraviť, čak to nič nie je. Ani tohto sa nedá zobrať. Tohto. Však si kúkajú na toto. A ideme sem. Môžem sa dosunúť viac. Čakaj, tam nič. Tak tiež dabo nič. Kde je ten môj brat? Čo mi posielal, neviem, SMS-ku. Či lístčiky hodiť? Teraz nie. S týmto zase nič neurobím. Však prečo by áno? Či by som mohol skúsiť ísť tam dole. No pobehnem si troška. To je taký sieťovkujúci šuter. Nič nerobím. To je tiež veľké hovno. Že by som mal zobrať tú faklu tam hore ešte keď som bol. Neviem. Povedz mi Láčo, bro. Čakaj, čo bolo piano. Ježiš, ja som taký sprostý. Srdce anděla víry? Keď to nič neurobia, nezabijú ma. Určite sem príde a tu sa Láčo stane. Jasné. To bolo dobré. Tvoje máma. Daj svoju silu. Jestli je tohle vtip, tak zatraceně špatný. Kde je můj bratr? Mrtv. Rozhodně klidnější než ty. A kde je? Je mi líto, ale tvůj bratr neměl sílu, aby dokončil. To je strašné. Co se stalo? Pověz! Rychle ven s tím! Uplynuly už tisíce let od dob, kdy se někdo naposledy dotknul tajemství původu tohoto světa. Ano, tvůj bratr měl tu odvahu, ale to, co uviděl, mu vzalo dech. Doslova. A tak jsem ho našla. Žije? Ano a ne. Pochop, tento váš svět je jen jedním z mnoha existujících. Tvůj bratr chtěl nahlédnout také do dalších. Tomuto monolitu se říká Nefandus, kotva světa, času a prostoru. Mhm. 4 padlé anděly. Pouze To vyzerá jako dildo. klíč, kterým lze svět znovu spojit. Znovu spojit svět? Co to? Starodávní bohové jej rozdělili na 4 části. Ještě urychlej to. Nad každou z nich dostal jeden z andělů, jejichž moc pocházela ze 4 posvátných předmětů. Ale andělé se spojili a bohové se zalekli vlastních výtvorů a moci, kterou přijímali ve svých rukou. Proto starodávní bohové anděli se sadili. Svět byl rozdělen a andělé uvízli ve svých vlastních světech. Mhm. A co s tím vším měl tady má společného můj bratr? Našel způsob, jak zbavit kletby jednoho z andělů. Chtěl spojit vše, co bylo rozděleno. On byl vždycky tak trochu zvláštní. Co se mu stalo? Bohužel uvolnil pouze jednoho z andělů. Poté na něj kletba starodávných se své kouzlo. Musím mu pomoci. A já pomohu tobě, poněvadž je to v mém vlastním zájmu. Pouze on může dokončit obřad. Už začíná to být zajímavé. Nic společného s obřady, anděli ani bohy. Jde mi jen o mého bratra. Já jsem prvním z andělů. Mým polem působnosti je víra. Jestli chceš svého bratra zachránit, musíš se vydat do nejtemnějších částí zbývajících světů. Tvým úkolem v těchto světech bude najít zbývající
Jestliže najdeš, zlomíš kladbu nad svým bratrem. Já ti dovolím vzít si mé srdce z tohoto světa. Dobře jej opatruj. K čemu mi bude dobré? Je něco jako klíč. Pomohu ti také s dalšími 2 věcmi. V první řadě budu tvým průvodcem a rádcem. A ta druhá? Poskytnu ti svého věrného služebníka. Služebníka? K čemu? Je To je to dnes démon čekal. se vzácnou silou a mocí. Částečně ulehčí tvému nesnadnému putování. Já žádné démony nechci. Stačí pomyslet na jeho pomoc a on se objeví. Vidím, že mi nezbývá než souhlasit. Ano. A je tu ještě jedna věc. A to? Vezmi Meč? si tuto zbraň. Jsem si jistá, že ji zvládneš. Na co? Mám pistoli a to mi stačí. Jen si ten meč vezmi. Takže takto. Ja sa mi lúčim, lebo teraz tiež neviem, že koľko minút, lebo keď som dával pauzu, tak som zabudol, že musím aj stopky zapnúť, takže na budúce sa vidíme. Čaute.